Sportovní život se v říjnu 2020 v celé České republice v Česku zastavil. Výjimkou samozřejmě nejsou ani kluby a oddíly v Roudnici nad Labem a samozřejmě v širokém okolí. Jedním z těch, který se to dotklo hodně, je fotbalová Farma vyšší odborné školy a střední odborné školy Roudnice nad Labem. Proč říkám, že nejvíc? Protože já vím, Kubo, že po podzimu, po těch 8 odehraných kolech, respektive u vás 7 jste v těch kategoriích, republikových kategoriích, byli na tom velmi dobře. U19, druhé místo, o zápas méně než první Liberec B. U17, čtvrté místo, ale o zápas méně než třetí. No a v krajském přeboru se vám také daří hodně, protože jste na první příčce. Je to tedy pro vás opravdu velká stopka, velká zátěž, velká smůla? Takže dobrý den. Samozřejmě je to pro nás asi smůla. Jsme rádi, že jsme tu sezónu takhle začali a otevřeli a bohužel se stalo to, s čím jsme asi možná trošku mohli předpokládat, že ta sezóna je prostě přerušená. Pro nás samozřejmě je škoda, že to je v této fázi a já přesně jak si řekl, všechny ty tři týmy, které tu máme, tak jsou v těch svých soutěžích vysoko. Vlastně v 19. jsme dlouho byli první, tam vlastně díky tomu, že Liberec má teď zápas víc, tak jsme na druhém místě a samozřejmě nás to mrzí, protože není to teda jenom o těch výsledcích, ale ty výsledky samozřejmě jsou nějaký ukazatel a věříme, že se nějakým způsobem ta soutěž znova rozjede. A pro ty, kteří se ve fotbale tolik neorientují, tak připomeňme, že hrajete třetí nejvyšší soutěž, dorostenskou soutěž v České republice, dejme tomu takzvaná extraliga, poté jsou Česká liga a na Moravě ta odnož Moravská, a potom jsou už divize. Vy právě máte našlápnuto, respektive měli jste už našlápnuto minulý rok, minulou sezonu. Teď je to znovu. Jak je to frustrující pro kluky i pro trenéry? Tak nám se nějakým způsobem začíná, řekněme, zhodnocovat ta naše práce tady a začínáme být zase konkurenceschopní pro ty řekněme, top týmy v republice. A už jak si správně řekl, loni už jsme nějakým způsobem atakovali ty horní příčky. Bohužel potom zase vlastně po prvním jarním kole se ta sezona de facto ukončila. Tím pádem my jsme skončili vlastně asi na 5. místě a byli jsme de facto první mezi týmy, které nebyly B týmy. Takže nějakým způsobem jsme to postavení drželi vysoko. No a do té nové soutěže nebo do té nové sezóny jsme samozřejmě hleděli s tím, že bychom se chtěli poprat o ty co nejvyšší místa, aby jsme možná třeba se mohli ucházet i o postup do té vyšší soutěže. Bohužel v tuhle chvíli zatím ta sezóna je přerušená a věříme, že není ukončená. To věříme určitě všichni, ale jak se v tomto období připravují kluci? Předpokládám, že mají nějaké individuály, ale pro mě to znamená běhat. Je v tom také něco jiného? Tak samozřejmě je to hlavně asi o tom běhání, protože už tím, že vlastně můžou být, řekněme, maximálně dva a úplně si nejsem jistý, že to může být dva sportovci z jiných rodin, tak mají udělaný plán tak, aby to byli schopni zvládnout sami, takže chodí běhat, mají různý tréninkový cykly připravený. Ale kromě běhání tam samozřejmě máme i posilovnu, nebo respektive ne posilovnu, ale posilování. Takže oni jedou vlastně v tom režimu, kdy my tady máme každý týden takový trénink posilovací a ten si vlastně jsou schopni udělat i doma. Takže to tam mají dvakrát v týdnu. A třetí ta varianta samozřejmě pak je to, že si pracují individuálně s míčem někde na zahradě nebo po případě na hřišti nebo prostě kde to prostor dovolí. Profesionální soutěže, i ty fotbalové, byly před několika málo dny, no v podstatě i hodinami, spuštěny, dovoleny. Kdyby se to stalo u vás, respektive s těmi podmínkami, které u toho jsou, bylo by to myslitelné odehrát? Tak samozřejmě asi nebylo, protože finančně je to někde úplně jinde. Já vím, že ty kluby musí plnit velmi, velmi striktní pravidla a to prostě pro amatérský kluby asi není reálný. Ostatně to bylo vidět i vlastně na poháru, na českém poháru, kde vlastně spousta týmů z třetích lig a divizí vlastně vůbec do toho poháru nenastoupila nebo pak v průběhu odstupovala, protože prostě nebyli schopni splnit ty požadavky, které na ně byly. Jsme tady především kvůli sportu, ale kluci chodí stále do škol. Většina z nich navštěvuje právě vyšší odbornou školu, střední odbornou školu. Tady v Roudnici nad Labem sledujete také jejich prospěch? Nebo jak se v současné době učí? Tak vzdělávají? Mají tu klasickou online výuku, co mají a co mají asi všude na těch středních a vlastně i základních školách. Takže nějakým způsobem vím, že to probíhá, vím, že prostě
to pro ně není úplně ideální, protože jsou, řekněme, ráno od 8 do 12, do 1 hodiny prostě u počítačů a nějakým způsobem se snaží dovzdělávat asi tak, jak to dovolí stav a okolnosti. Ale vím, že to probíhá, vím, že je to kluky úplně nebaví, protože samozřejmě oni jsou takový jakoby víc živí a to sezení u toho počítače, když to není hra nebo něco podobného, je úplně nenaplňuje. Takže musí to nějak jakoby vydržet, protože to vlastně dělají všichni, ale není to úplně pro ně ideální. No, abych ještě zmínil tu základní věc, která mě napadla. Vy jako trenéři sledujete prospěch a řídíte se podle toho třeba v nominaci na zápasy? Samozřejmě v normálním stavu, za normálního stavu, sledujeme prospěch už právě tím, že to máme vlastně, že máme vlastně většinu hráčů na jedné škole, jak je to pro nás naší. A máme to nastavené tak, že vlastně v pátek před mistrovským utkáním vlastně prohlížíme známky za ten uplynulý týden hráčů. A pak se podle toho nějakým způsobem dělá i nominace. U těch mladších kategorií, to znamená hlavně u těch kluků, co přijdou a jsou vlastně u nás prvním rokem, tak to někdy končí tak, že nejsou nominovaní do utkání. U těch starších je to většinou o tom, že když zjistíme, že jim něco v tom daném týdnu uteklo, tak mají ten další týden na to, aby se v tom předmětu nechali vyzkoušet nebo nějakým způsobem si tu známku prostě napravili. Takže snažíme se v tomhle na ně tlačit, aby jim to nějakým způsobem neuletilo a my pak ve finále jsme o ně třeba stejně nepřišli, protože buď to skončí ve škole, nebo se jim to zakáží rodiče, nebo podobně. Takže nechceme asi po všech, aby měli vyznamenání, protože ne každý prostě je toho schopen, ale vždycky asi tak víme, kdy ty kluci mají nějakou tu svoji hranici a snažíme se ji na ní držet, popřípadě na ně tlačit, aby byli malinko lepší, než je ta jejich standard. Tak už jsme zmiňovali několikrát, trénuje se především individuálně, ale vy jste kolektivní sport, fotbal, hokej, basket, florbal, házená, cokoliv. Jak dlouho to ty kluky vydrží nebo bude bavit individuálně trénovat? A kde je ten deadline pro tebe jako pro trenéra, kdy už víš, že ten ročník, ta sezóna bude pro tu kterou kategorii v podstatě odpískaná? Tak já teď furt jakoby věřím tomu, že by se mohlo začít třeba po Vánocích, s nějakým, řekněme, aspoň skupinovým tréninkem. S tím, co zatím tak nějak jako vnímám, tak je tam snaha dohrát vlastně tu podzimní část vlastně na úkor, řekněme, nějakých přípravných utkání a vlastně tu regulární sezónu začít někde toho 7. března. Tím pádem by se to všechno stihlo dohrát, samozřejmě za předpokladu, že nás nepostihne nějaká třetí vlna nebo podobně něco v tom duchu. Takže furt chci věřit tomu, že jsme ještě schopni to dohrát, tu soutěž. Ale samozřejmě nějakým způsobem, pokud se to asi do konce listopadu neuvolní nebo nerozvolní, což úplně nepředpokládám, tak by tam asi potom následovalo, řekněme, nějakých 14 dní nebo 3 týdny, kdy ten klukům dáme úplně jakoby volno, aby nějakým způsobem nemuseli plnit ty naše povinný tréninkové jednotky a vlastně se k tomu vrátíme třeba v lednu. Umí si třeba představit, podle mých informací, třeba Pražský fotbalový svaz to má nastavené tak, že už chce začít ty dohrávky z podzimu v polovině ledna. Myslíš, že je to reálné? Třeba tak, i tady? Tak jakoby, myslím si, že v mládeži to asi není problém. Pokud jsou umělý trávy, tak by to neměl být problém, protože prostě jenom místo přípravných utkání budete hrát mistrovský. Takže v tom fakt jako problém nevidím. Ve chvíli, kdy ten proces tréninkový bude uvolněný a budeme moct se připravovat tak, jak potřebujeme, tak to pro mě není problém. Ale spíš mám strach z toho, že to v tom lednu nebude úplně uvolněný tak, jak bychom potřebovali a že se ty mistrovské utkání prostě na začátku asi neuskuteční. No, budeme věřit, že ano. Budeme, musíme, nic jiného nezbývá. Tak to bylo, dámy a pánové, malé nahlédnutí do toho, jak funguje v této době, v této neutěšené době fotbalová farma Voš a Soš Roudnice nad Labem. Věříme, že brzy se vyčasí a na sporty budeme moci všichni.